Míša Kudela zdraví všechny výletníky a přichází s dalším tipem na výlet v Moravskoslezském kraji. Moravské Kravařsko je půvabná krajina plná přírodních klenotů a cenných památek. Narodily se zde mnohé významné osobnosti a my se na našem 40 kilometrů dlouhém motovýletu vydáme po jejich stopách. Náš výlet začíná ve Studénce, odkud pocházel bývalý pražský arcibiskup kardinál František Tomášek, velký bojovník za lidská práva a proti totalitní moci. Na budově školy, kde se narodil, najdete jeho pamětní desku. A míříme do Kunína. Kunínský zámek je jednou z nejcennějších barokních staveb a velmi významnou osobností s ním spjatou byla hraběnka Marie Valburga, která tu založila moderní filantropický ústav. Kunínský zámek ovšem stojí za návštěvu i kvůli mnoha kulturním a historickým akcím, kde třeba běžně potkáte celé vojsko i s generálem Laudonem. A fičíme do Vražného. Z Vražného totiž pochází světoznámý zakladatel genetiky Johann Gregor Mendel. V místní části Hinčice najdete statek, kde se Mendel narodil. Jeho rodný dům prošel rekonstrukcí a od roku 2008 je v provozu jako návštěvnické centrum venkovského regionu Moravské Kravařsko. Kdo je spjatý s městečkem Fulnek, ví nejspíš každý, kdo chodil do školy. Myslitel, teolog a biskup Jednoty bratrské Jan Amos Komenský má v bývalé budově bratrského sboru expozici svého života a díla. Takže přátelé, neseďte doma, cestujte a poznávejte Moravskoslezský kraj s chutí.